Dobrý den, jmenuji se Pasnička a dneska si povíme, jak nastavit váš partnerský systém. Na co byste si měli myslet první, tak jsou provize. Nezapomeňte na nastavení provize pro také jsou partnery, pokud je využíváte. Dále cookies. Cookies se nastavuje nejčastější na dobu 30, 60 a 90 dní. Musíte určit typy spolupráce, za svým partnerům nabídnete afilii, překosání objednávek nebo dropshipping. Musíte si také vybrat systém. Zda budete součást nějaké afilie sítě, zda budete mít zakoupený licenční produkt nebo se necháte vytvořit vlastní. Myslete také na bonusový program, je důležité motivovat svoje partnery. Připravte reklamní materiály, čím více reklamních materiálů připravíte, tím rychleji se bude váš afilie rozšiřovat. Nesmíte také zapomenout na obchodní podmínky, reportování výsledků afilie a zvolit si, zda potřebujete afilie manažera nebo nikoli, nebo zda to zvládnete sami.